Od té doby, co začal prudce narůstat počet uprchlíků v Evropě a média začala informovat o uprchlické krizi, rozdělili se lidé do dvou táborů. Jedni se bojí, že náboženství a některé kulturní zvyky uprchlíků mohou ohrozit naši bezpečnost nebo dokonce demokracii a svobodu. Přibývající teroristické útoky je v tomto postoji utvrzují. Někteří argumentují také ekonomickými důvody, nedostatkem práce i pro občany České republiky a projevují neochotu sociálně podporovat cizince. Na druhé straně jsou lidé, kteří jsou přesvědčeni, že každý má právo na bezpečí, svobodu a základní důstojnost. Proto si myslí, že uprchlíkům máme nabídnout pomocnou ruku. V čase, když lidé utíkali z komunistického Československa, také přijímali pomoc v cizině a proto jsme dnes povinni zachovat se stejně k lidem, kteří pomoc opravdu potřebují. Za uprchlíky považujeme ty, kteří opustili svoji zemi nedobrovolně, kvůli válce nebo vězení, které jim hrozilo, protože nesouhlasili s vládou. Měli bychom ubytovávat uprchlíky v našem městě? Ano. Za prvý myslím, že i naše město na to ubytovací kapacity má. Druhá věc je, že celkem dost tuhle problematiku sleduju a mediální obraz, který se vytváří u tady té skupiny lidí, tak není, dá se říct, že podle mě není úplně skutečný a reálný, ale musím se přiznat, že přímou zkušenost uprchlíky ještě taky nemám. Tak jako tak, myslím si, že my Češi obecně máme nějakou tradici humanismu, to znamená víru v lidství. A myslím si, že je celkem fajn v tuhle chvíli tuhle víru použít a opravdu pomoci lidem, kteří tu pomoc potřebují. Máme zkušenost s tím, že lidem pomáháme, rádi pomáháme, ale tady podle těch zpráv, které slyšíme kolem dokola, dost často v hlavě se objeví myšlenka pomoci za každou cenu. Já si myslím, že ne. A proč? Protože každý stát by se měl vlastně postarat o své občany. Uprchlíci jsou podle mého názoru lidi nižší vrstvy, kteří byli donuceni vyšší vrstvou jít. A podle mě je to prostě čirý zlo, kterýmu je nutný se postavit. Buď jako národ, nebo i jako Evropa a prostě bojovat proti tomu, protože když tomu nezabráníme teď, tak za 10 let už nemusí ani Česká republika jako taková existovat. Jestli je to rodina s dětmi nebo samostatně nějaký muž nebo žena a jejich postoj je vlastně k tomu městu, jestli oni tady chtějí být. Jsem pro pomáhat některým lidem, ale když jsem viděl v televizi, ve zprávách a všude možně, kteří lidi sem chodí, kteří nám k nám emigrují, lidi, kteří jsou v produktivním věku, jsou mladí a jsou to vesměs chlapi, muži, který podle mýho, ano, chci pomoct rodině, tak tu rodinu někam uklidím, aby prostě byla bez starostí. A já se pokusím v rámci svých možností pomoct své zemi. Vyhnat je nemůžeme, nějakou pomoc bychom jim asi nabídnout měli, ale pokud tady budou chtít být a chtějí přijmout naší pomoc, tak by měli dodržovat naše pravidla tady. To je jiná kultura a myslím si, že se tady nikdy jako zapojí do normálního našeho života. Když si tu situaci představím, že by sem přijela rodina, která musela uprchnout z politických nebo jiných důvodů ze své země, tak asi by mě to nevadilo. Do té doby, než by třeba něco provedli, co by se mě nějak dotklo, nebo by to bylo proti mně. Ne, neměli. A proč? Protože se mi tady nelíbí. Nepracují, v jiných státech nepracují, využívají sociální dávky. Politický uprchlíky, protože jsou persekuováni za to, že chtěli třeba nastolit demokracii nebo nějakým způsobem se snažili ovlivnit chod těch zemí, tam si myslím, že je to asi naše povinnost, protože tyhle lidi jsou v ohrožení života. Ta druhá část, to musím říct, že když utíkají mladí muži ze země, která bojuje o svobodu, je pro mě nepřijatelný. Měli bychom ubytovávat uprchlíky v našem městě?
nikdo nechce být uprchlíkem.